Co dělá? Co se to děje? Hoši, kuchyň ještě se ani nepoužila, on už je zničil. Co to je? Legenda praví, že ten, kdo odběr dá, tak ten si dnes večer a hlavně buďte ready na 11.10. v pondělí 20.00, kdy vypouštíme naprostou bombu, takže buďte ready. Nazdar lidičky, já jsem tam dalšího videa, dneska tu máme zase vaření, ale tentokrát to bude, doufám, že dobrý vaření. A jsme tu s Adamem v restauraci Praha už a zítra se bude otvírat, takže určitě doražte, protože mi přijdeme. Dáme si něco pořádného. A aby jsme to pořádně oslavili, ten reopening, tak dneska budeme vařit špagety bolognese, boloňský špagety. S tím, že já budu používat suroviny, co nakoupil Adam, a on bude používat suroviny, co jsem nakoupil já. Samozřejmě my jsme zvyklí vařit z levných surovin, no občas. Tak jsem nakoupil to nejlevnější, co jsem sehnal. Tak to vážně masa. A jdám, gotthajský salám tam nesmí chybět, to tam musí být prostě. To musí být, jasně. Co je tohle vlastně? Petržel? Jo. Jsem zapomněl, co to je, aby to přišlo, jestli ti to bude hodit. Cibule, rajčata největší, prostě obří rajčata, rajčata i proktlak, mrkev, víno samozřejmě je červený, nevadí to moc, ne? A tady jsem vzal doma nějaký čestvo, něco zbyl, ať ušetřím. Já samozřejmě ani moc nevím, jak se ty špagety dělají, takže to bude zajímavý. Máš tady asi většinu, ne? To zvládneš to. To je jasný. Samozřejmě, kdyby ti to nešlo, tak tady je nouzovka. Nouzovka. Vypadá to tak hnusně, prostě nepoužívej to. No. A já myslím, že jsem se vešel do 200 bez tady ty umáčky prostě. No tak paráda. No a ty tady máš. Co ty jsi mi připravil, to stálo asi litra skoro. Bio vepřový, bio hovězí, česnek, suchý víno, protlak, muškátový oříšek, badian, mlíko, celér, jo. Hej, parmezán, jo. Místo Adamu. Je to samý. Mrkvička, skoro stejný ingredience vlastně. Já když jsem to objednával, tak jsem si říkal, co kvůli udělat s tímhle tím. Jsou takový opičí mozečky, jo. Prostě si uděláš špagety, smíchá se to nějak a bude to dobrý určitě. Já nevím, jak se dělají a já jsem se skvěle nekoukal, jak se dělají, abyste se mohli bavit tím, jaký jsem kripl. Chceš se dívat nebo radši ne? Adam radši už utek, protože ví, co se tu bude dít. A já začnu první, protože mě to bude díl trvat samozřejmě. Potom necháme odbornou porotu, prostě která má úplně vytříbený chuťový buňky. Ale fakt už dost, ty vole. Máme hlad. A necháme ochutnat, prostě kdo to udělal líp. A teď zjistíme, jestli je to jenom o těch surovinách. Já myslím, že to moje prostě bude lepší. Originál Felicetti. Vypadá dobře, co? Co to je? Ty krásu, ten hustý. Muškátový ořech. Komo, co s tím budu dělat, tu prdele. Já si to asi nejdřív nakrajem jak, ne? Je to prdele. Dělat recept, když nevíte vůbec, co máte dělat. Já jsem si měl umýt ruce nejdřív, říkal Pavle, si jak to nebude jíst. Chci, že to uvidíš potom. Víš co, ten, kdo to bude mít hnusnější, by měl mít nádob. No já to s*** nechci mít nádobí. Připravit. Co právě krájíš, Péťo? Celér? Jo, je to celér. Počkej, co to je, k***a? Je to celér řapíkatý. Takže ty jsi ze mě udělal nejčího k***a a přitom jsem měl pravdu. Tak to jsem rád, že to je natečený to. Mám, že mu nestupím ten nůž, ty vole. Peťo, kolik to bude porcí? Tohle vypadá pro celou družinu, ty vole. Ten nůž to jdu domů, hele. Je dobré, jo. To už tady někdo udělal jim vlastně, ale že jo. Jak udělám víc, ať má Adamy na večer. To si malý, co? Si tohle narvu na anál. Ale ne, tady samozřejmě, můžete se uchodit jíst lidi. Voní to líp jak tvoje maso. No to určitě jo, no. Myslím, že se to má smíchat. Ježišmarja, to se rozlítlo víc, než jsem předpokládal. Já jsem debil, co dělám? Cibuli bych do toho mohl trošku dát, že jo? Všechno mi tu padá, ty vole.
Fuj, tak teď ty vole mi to dává větší dar ty do držky, než když jsem to krájel, what the fuck. To vůbec nevím co s tím česnekem, ale já se takhle pak dám a naházím ho do toho. Neměl jsem to nalejt třeba na ty těstoviny do té vody trošku blíko. Co myslíš? No, nezní to jako špatný nápad. Zkusíme to. Co dělá? Už vaříš bagety. Jo, teď tam dal mlíko. Ty vole, to nemíchá to. Nic radši. No počkej, tak ty máš karboše z toho udělaný, jo? Já on se třeba do příštího roku naučí krájet, že jo? Já jsem nervózní, no. A nebo by mohl chodit zadarmo na brigádu vždycky po večerech. Už nikdo nebude. Jako na noční úplně. Ahoj, se chce plakat už. Ty cibule nebo z toho vaření? Z toho vaření se mi nechce plakat, vy to budete jíst. Taťo, nechci strašit, ale tady se co děje. Pochutnáš mlíkový? To je tvrdý vše. To je tvrdší se. To se nemá vařit mlíce? No, no, nemyslím si, jo, jako neviděl jsem to ještě, jo. No, proto budeš překvapený. To bude dobrý, jo. Třeba uděláš nějakou totální bombu, víš co? Nebo totální stará. Což je víc pravděpodobně. Teď by mě zajímalo, proč nejdřív vaříš ty tagatele a pak až ten sos, ty vole. Já nevím, mně přišlo, že potřebuješ něco vařit. Tak, čím začnem? Teď se jde na ty mňamky. Ty vole, vínko tu mám. Nevím, co s ním a ho vykalím. Půlku z toho odeberu na masový koule, půlka bude ve směsi, to je docela v pohodě. Ty vole, Peťo, co se tady děje? Voní to hezky, teď. To je kámo připálený, ne, trochu. To je v pohodě. Takhle jak to mělo vypadat asi, víš. Ale tam bíná trošku. Já myslím, že jsem to tam dal špatně, ale že jsem možná to maso měl dát jako poslední. Přestaň zabírat ten bordel, co tu dělám. Bambindo. Chci ho chutnat? Ne. No fuj, já taky. Uděláme to víc smetanový. Fakt jo. To není možný, to musí být dobrý. Tak to je hnusný jako hovno. Dobře, tak lízni si tomu jenom. Ne, dobrý. Ne, dobrý komu. Dělám tu masový koule. Ty budou jakoby v pohodě možná. Já vím, jak to zachráním. Ty jsi vykladal celou tu flašku. Je mi hezky. Ještě to ne, ještě jsi to úplně nespálil, tak je to dobrý. Ale není to dobrý. Já musím ho. Tak. You're a wizard, Harry. Co se to děje? Je čas na naše masové koule. Ale tak pohle byla na zemi, že jo? Uklidněte se, jau, to je pálí celý. Nemám tu hnědou čáru. Ne. Dobrý. Kdyby jsi tam měl, tak co budeš dělat? Tak co dáme ty trenco? Tímhletím ošálím ostatní, protože se budu myslet, že to dělá Adam. Ale Adam by neudělal spálený koule, kámo. Držku na hubu. Co v tom je? A já vím, co s tím. Fuj, tak tohle smrdí. Už špagety za litra, jo, lidi. Jo, to mám praxi, kamaráde. Už je tady můj mobil. Ty jsi nejebanej, viď? Trošku. Jak je to možný? Co, že to je hnusný? Jo. Proč jsi tak překvapený? Čum na to! Já nevím, proč to neotáčíš, kámo. Tady to hrozně smrdí. Zle. Se dá udělat s hovnem, aby chutnalo v pohodě. Nic na to ostalo. Já tady budu vařit lidi, takže jestli zítra přijdete,
tak si fakt pochutnáte, že jo? Tohle je to, že jo, jenom za odběr. Já bych fakt byl rád, kdyby ty si měl ty své ingredience a udělal z toho jídlo. Protože tohle je hovno! Já tě budu muset trošku ořezat. Z jedné strany jsou hotový určitě. Já budu muset ořezat. Kámo, tady je totální mlha, ty vole. Je totální mlha! Prostě. Ty vole, ty jsi tam byl celou krabici mlíka, co to? Teď to začíná vypadat fakt jak shit, ty vole. Jo, teď to začíná vypadat jak shit. Počkej, musíme tohle ochutnat, já. Ne. Proč tam furt přidáváš nějaký tekutiny? To jsou ty bolenský špagety, co jsem dal Adamovi. Jo, ty jsi zmr takový. To zachrání to jídlo. Co se to stalo? Vždyť jsem tak dobrý kuchař. Co máš teď jako v plánu? Sebevraždu. Tak tohle to obokecá, že to není moje. Kamo, ty to moc nevylepšuješ teda. Vypadá to jako něco, co by vařil Adam do f***y. Měl jsi někdy takovýhle plejtík, možná ve 6 letech, ty vole. Hoši, kuchyně ještě se ani nepoužila, on už je zničil, ty. Kadam, jdem na to? Jdem na to, no. Gorhé si použije místo slaní, že? Řekl bych, že z gorhé jsem ještě nevařil. Z točeňáku, jo? Ale z gorhé asi ne. Uvidíme, že se povede vyškvařit úplně. Dobrý víno si vybral. Tam si myslíš, že mě pře... Cože? Ty co tam děláš? Nic. Nazdar. Kam vidíš, jak je to ten zrůd? Tady tak hulí? Nechoď tam. Vypadni odsaď, dnes už to vidět. Já mám hlad, dej sem to jídlo, běž to skrvírovat, proč jsem tiše? To jsi neřek. To jsi fakt neřek. Sám to nenechal. Tady by byl Péťa, tady brigádník, hele. Nechal by si to tady. No to je jasný. A ten by makal asi jenom za chlast, si myslím. Tak ještě musím použít trošku tohle. Ty vole, on to tam snad dal do toho svýho. Je to skoro celý pryč. No. Co tomu chybí? Asi koš. Asi že. A nebej to spálený. Já říkám, že tohle budou nejlepší. Volonský, no, ale... Ale bude se to dát jíst. Snad jo, no. Na rozdíl od toho. Schovej to spálený. Schovej to spálený. No, schovej to spálený. Teď hodina pravdy. Těším se na jejich výrazy, až vůbec moje. Dobrou chuť, dámy a pánové. Tak, máme tu dva pokrmy. Dokážete poznat, kdo co vaří, jo, spálně. To je Petra. Oni neví. Jo, tohle jsi to dělal Petr. Taky si myslím, že to dělal fakt Petr. Jo. Já si tam myslím, že to dělal Petr tohle. Tohle je Adama. Ne. Protože tady jsou sírový čipsy, no, což je známka kvalitního kuchaře. To by kuchaře. Petr neudělal. Tady je spálený maso, podle toho, jak se hulilo z kuchyně, že jo? Tak jako, tady je spálený maso. Nemůžeš vidět. Vypadá to hodně kvalitně. Každopádně já bych už nečekal a ty jako první žena, prosím, vyber si, co ochutnáš a pojď jako první do toho. To je nebezpečný, to je taková úplně hra. Jsou karbanátky na to, to jsou karbanátky na kraji. Koule tam dělal. Koule dělal, jo. Koule od Petra. Tak, ale jdeš do těch voní to prvních, jo. Ty jsou nepoživatelný, jo. Ale to voní hezky. Pojď tě čukně k tomu. Ale tohle voní. Jo, voní to. Voní to. To vidíš, Petr. Co to je za vomáčku? To není vomáčka, ne? To je nějaká kaše. Boloňská. Ale je to... Už mi to připomíná. Je to
Co, hovno? Strach. Musíš rádno. Já to není to zas tak strašný. Nedělej to, nedělej to. Jako odrovnal dvě páry na to. Neříkej jim to. Ty je to tak slaný. Je to slaný. To bylo jediné, co to mohlo zachránit. Ty jsi tam přesolil. Ty vole, to maso je tak slaný. Je to maso je hodně slaný. To maso jsem neměla a díky bohu. Nechápu tu mrkev na kostky. A dáváme body jako nebo? Ne, to je dobrý, to nemusíte bodovat. Kámo, špagety za 1000 korun. Ty jsi z toho udělal, vole, z bufetu, kámo. Takový to, jak vyhazujou večer. Konečnou zastávku. Dobrý, ne. Jako kdybyste to tady dostali za 1000 korun, tak si nestěžujete. Tohle. Ne, to on je vařil v mlíku. Bio hovězí maso. Já vařil v mlíku, jo. Vodě a mlíku. Co je tohle? Jak to úplně říká, jak ale jako specialista. To ukrát tajně, víš co, z toho síru. Ale to maso není špatný. Mně to nevadí, to maso chuť? Je dobrý. Jo. Ne, děkuji. Jo. Jestli jste dobré, jak svině. Chipsy jsou dobrý. A na mé, mohl bys dělat moje chipsy, že bys nám udělal pitlík. A jo, vlastně. Pravda. Vypadá to jak, to jsou prostě, no to vypadá jak špagety od Petra. To jsou, jakože... jsou spíš makaroni, ne? No, to je nějaký dutý. Bukatý, a jo. Vidím. Jsou dutý, no. Jsou dutý, no. Hele, takhle... Ty také... mě to tady vypadne. Takhle Petr by nám nikdy neuvořil, jo. To jsou špagety. No, pokud bychom to dobře. Pokud bychom netočili na video, tak by nám životě neuvořil. Ale takhle bych to jsou makaroni. Že takovýhle mastný no, prostě... No, protože koupil to, že jo, no, ale jako jinak klučově to jsou ty. A to mi ten godaj. To je to chutná. Ty vole. Je taky. To je fakt dobrý. Godaj tam je taky, jo. Ty král, si děláš prdel, ne? Kámo, ty umíš z hovna atomovku udělat. Kam se zjistí MacGyver? Hele, a co tohle je, to ještě dojíš? Terka, terka, to chutná. Ale já mám chuť zůstat tady chvíli tady u toho ještě. Ale já si ještě, ty vole, Adame. Máš tam ještě? Jo, omáčku jsem vám zabalil sebou a Peťovu taky. Samozřejmě Adam až odevře restauraci bude vařit jiný mňamky. Ale je to záruka toho, že i z těch surovin. Tyjo, ty uvaříš takhle královsky, jo. Říkal, že totiž jedny chutnaj, jako moje. Tak si to jsou tyhle, Peťo. Já ještě neuvařím. Takže pojďme hodnocení. Můžeš říct, co bylo jako nejhorší na tom vlastně, na tom vaření? To moje jídlo. No, ten godhaj takový. S tím moc neděláš často. No, to ne. Takže Peťův mls z luxusních surovin 1000 korun. Peťův mls. Stály suroviny. Počkej. 4 z 10. To je dobrý. To je dost. Tak jakože vím, že když bych měl hlad, tak to sníš. Na to chámo, že hořelo v kuchyni. Slaný to je. Je to nějaká kaše. To je prostě podle mě něco sraženýho, jakoby jo. Hmm. Zasnahu, jo. Tyhle, ta omáčka, to jsem to... Zasnahu? To je zlo právě, tak... To je spálenější než to maso. Jo. Teďka mi to přišlo. No. Proto mě to vyděsilo. Proto já říkám 3. Destrukce. Zase buď to tak kurva čekali, vole. Že to bude dobrý, no jasný. Já ti dám zasnahu 4,5. Já teda zase začnu. Já bych dal 8 z 10. Jako jeden bod dávám dolů, že prostě godhaj je taky surovný. Druhý bod dávám, že to je mastný, ale chuťově a všechno. Je to přijde jako bomba špagety, tohle bych si tam sežral celý talíř. To je v pohodě. Já si myslím, že Pája to řekl přesně, no. Tam jako... Já bych tomu dal co dodat 9. Jako, já tomu dám 8 taky. Já 9. Kolik jsem tam nepoužil všechny godhaj, ale... Adame, 28. až odevřeš, musí být tyhle špagety na menu, jinak jako... Víš, to bude to podpultový menu. Já se jdu dogrcat s tobou, ne, čau. Kde jsi to? Pál to za p***u, dík, čau. Tobě, už nikdy neuvařím. Hele, zničil jsi mě dvě pánové. A oni už byli takový dojebaný. Zničil jsi jídlo za 1000 korun. Je to hluší. Ty už 28. otvíráme, ale ty už jsem nikdy neuvařil. Ale já bych se jenom najet, já nebudu vařit už, neboj. To je to samý skoro. Jenom měl výhodu, že to měl godhaj, tak proto vyhrál. Zítra otvíráme, teda Adam, asi mě to nenechá vařit, ale zítra se otvírá, takže doražte. A my se uvidíme u dalšího videa. A, pojď sem blíž, ty kůl. Dej tam ten odběr, protože jeden z vás dvou prostě nemá ten odběr. A, napište schválně. Co by jsme příště s Adamem, pokud se ještě pustí někdy, co by se měli zkusit za jídlo příště. Ten godhaj, to prostě vyhrál díky tomu godhaj, ty vole. To moje patří sem.